Já vás zdravím, přátelé. Momentálně jsem v samém centru Brna na ulici Kopečná. No a připravuji pro vás něco unikátního. Dneska si ukážeme, co to je dvojbyt. Pokud jste se s tím pojmem ještě nesetkali, tak já za posledních 12 let taky ne. Ale vysvětlím vám, co tím mám na mysli a jaké výhody to sebou přináší. Aktuální dispozice, kde teďka stojím, tak je 2+1. No a za mnou můžete vidět schodiště, tudíž asi chápete, že to je mezonetový byt. Nahoře je propojený s druhou 2+1. Nicméně, teďka vchod je uzavřen a my můžeme po klasickém schodišti se dostat do druhého bytu, který je tím pádem úplně další nezávislou jednotkou. Tím pádem se nám otvírají hned 3 možnosti, jak byt můžeme využít. Buď můžete obě jednotky pronajímat, nebo v jednom bytě můžete bydlet a druhý pronajímat, nebo je můžete kompletně propojit a využívat jeden velký prostor se 2 koupelnama. Obě 2 jednotky jsou určené ke kompletní rekonstrukci. Tudíž je pouze na vás, za jakým účelem si je zrekonstruujete. Každopádně je třeba počítat s nějakými náklady navíc, které do bytu budete muset investovat. Tak či tak, bydlení v centru, v mezinetovém bytě, určitě někdo z vás ocení. Kdyby vás zajímaly nějaké bližší informace, určitě mi zavolejte, pište. Zatím si mějte a na prohlídce na viděnou.